Jsem byl Kafko nějak hezky popil před muzikou. Pěkně. Jo, ty vole, tak to za... ty seš dobrý, ty vole, sebe mrzka, čmory. No já na to nekoukám, že jo? No, ale chtěl bys to pustit. No si píš. Tvoje první je tady svině, jo? Od 2000. Počkej, D. Donning, ten je v projektech, ne? No je? Jo. Prdele. Jo, to je tahle skurvená trať. Jo. A to jsme zkoušeli snad pro mě ty gumy úplně. Co si pamatuju. Jo, nebo si to sklejama, že jo. Tak to ne. Ještě vole, v tom asetu je úplně jiná, ty vole. Hej, ty vole, jako, to má mít 3 5, vole, v té první zatáčce. Jsi dál ještě nedostal? Ale tak to je normální, jo. Ne, ale jako... Trať je prostě divná, vole. Teď jsem si přibrzdil jako hodně. A jste mě vynesla, víš co? Jo. No, vole, tady to lesíčko je hodně ostrý, ty vole. Tak to v projektech se dá prolítnout v kilu 20, ty vole. Hej, tady ty zatáčky jsou prostě divný, vole. Jiný prostě jsou. Tyve, že já jsem si to nevyzkoušel, že jsem neměl moc se. Taky jsem měl dřív, vole, asi. Bo později. Ale myslím, že přijdeme o první místo. Ne, tím, že ne, vole. Rip Dreams. Jo, no. Ty vole, tak jako mám jít spát ještě? To prdele, ty vole. Ne. Ne. Jo, proto se na to kouká balón, jakož to chápu. Řekl bych, že to nějak klouže to Ferrari moc tady. No krtě ty vole. My už je v otáčkách, vole. To souhlasím, to. Kostka ve skluzu. Esíčko ryb. To je hezký, no. Nějak jako nechytám brzdný body zatím v některých místech. To, co v projektech jezdím na dvojku, tak tady jezdím tebe na jedničku, ty vole, jo. LOL. Ta první zatáčka, pojď. To je dobrá, no. Nepochopitelná. Tady, jako do ní zabrzíš, na tě odpluky začne vynášet, ty vole, úplně. Na skutečným způsobem. Shit. No, čau. Čau. Ty vole, kdo to je? Takový umírající hlas. Svině. Nazdar, ty svině. To je svině. Na porážku. Snad ne. Soudruh minister, na vašu počet jsme i svině pobyli. No.
Co je? Sakra, jak tam proletěl za mnou. Ajajaj, ten... Oh shit, boys, vole, brzděte, já brzdím podle vás, vole. Všichni podle sebe, vole. A jo, to byl Sedar, tak to jsem nevěděl. Vždycky pozdě, vole. Jeď. Řekně táto, pak přehodně na Kvaldu. Tak tři. Jedna. Teď. Tři, jedna teď. A jakže to je s tou trakcí, čím menší číslo, tím jaký... Nejvíc tě zabírá. Přesně. Jednička trakce nejvíc. Víte někde, jakou to má pak spotřebu? Ne. Já jsem už si stáhl tu apku. A je to nějak 2.7, 2.8 metrů. No, ta apka je hodně dobrá, už jsem si taky tak. A kterou? Tu samostatnou, nebo to asi to? Jednička je trakce na maximum, jo? Jo. To ještě nemám. Olala, mamma mia, pardon. Já se tam jak dement, opět mě. Co to bylo? Čo mě tak si krajdu mimo, že? Než na klávesnici, ne, Pepa, ne? Tak když vyjedete z boxu a zůstane vám volant v ruce, no. Jinak za to může balon, jo, já jsem tam dával most a balon, ne, dej tam donik, tam ten mě baví. Jo, určitě. On je takovej, no, právě. Teď jsme ho napráskali. Nic,
se čutrám. Sorry. Pojde. Kávič. Asi se dosral od toho. Snad je snad různým Ferrari v té vole. Thank you.
ty vole. Hej, to si děláš. Jediný. Vítám se na házec někde.
poslal v tej zatáčce, on to asi měl jak měřený kolo, víš, ale... A to nebylo na tebe? Myslím, že to bylo na mě. Jsem do tej chvíle jel... Dobrý jeden, to máme za sebou, vole. Tračku. No, tak... To už nebude zajímavý. Bude nekrasný. Ej, tak Smuky musíš vyhrát a já hnedka malý ho trefím na startu. Ty jáde. Mám ho hned před sebou. Nedráždí. Tady mi to píše, že to bere 2,4 na kolo. Je to tak málo, ne? Je to psal 2,5. Asi podle stylu. Nějaký 2,5. Na no. Těch softech se to dá jezdit nebo nedá? Asi nedá, co? Nedá moc, no. Mně se to přeřívá. Jo. Jak se jednou někdy dostočíš, tak už to neschladíš. A 1,50 kol, jo? No 3,5 stopy se bude, no. To nevím, to má nějak asi malý přitlak na zadním křídle, protože to je úplně jiný. Skipnem to nebo chcete přestávku? Ani nevím, jestli zase řeknu všichni, že jo. Nechce to, já naspěchám. Pravda. Jako to, ta pravá z toho SIčka byla, to je... Mně víc sedí teda ta GT2, no, to přijde jako, že líp sedí. Mně to právě nepřijde špatný, na tom Red Bull Ringu mi to třeba přišlo úplně skvělý to auto. Tak ta trať není zase tak těžká, že? To máš pár zatáček. Ale postřeh jste někdo, kolik je baj oko na kolo? 2, 2,5. 2,5 asi. 2,5. Na čtvrt plynu tu žere 3. Yeah.
mě to tam vykutilo. Skurvenej Apex. Jaká jsi vidět? Jdete to všichni kolo. Já už jsem blíž. Pro na těbe předu, že? Sorry, že jsem zavazil teďka. Napěl jsem se jenom do lektura, jak jsem chtěl horeči najet, nic jsem tě neprotil. Já jsem tam zaznajel těsně ten obrubník a tam je skokánek vždycky. Yeah.
vyskočit, tak můžeš to vidět bez někoho. Thank you.
Hello Honza, salut!
Já tam vracečka. A bylo tam 10 minulý kolo. Tady trap. Jo, to je řetězová reakce. Teď jsi to vzal moc čistě. Ale mě to do červeného ukazuje 51. Ne, ne, zastavila trakce. No, radši ať tam je. Zase se teď mě. Jsme smolky odali, 0-3. Ale jsme spocený až. Ale teď... Jo, jo, jo. A on za to nemůže. Já jsem teď koukal na palivo. Ty vole. No. No, jenom o půl metru. A já o půl metru dál. Jednou se musí. To já, tak rád. No. No tak nevíde mě benzín, že? No doufám, že mě to vyjde, že jsem to nepostrnul teď. Tam, já taky. Tam nešlo do více jak 50 litrů, takže... Když jste mě nevyšlo, že? Musí, Honzík měl deal kontrolku a mě to píše 1,2 kola.
se taky nebyl, tak se že jo. Nevím. Ale do výpnou, hele z boxu, pojď. Tam dělal chybu, jak vyjedeš krásně. A je to studený typ i brzdy, ty jo, bych řekl jako. Já jsem vyjel s teplýma. Co vole, si jeme pod paží nebo co ty? Ne, já jsem jeme zpíval. Já si mám ještě šerk hečky. Já jsem byl na konce červen. No, já jsem neměnil teď.
vždycky smuky tajemný, jak v Karpatech a nic neříkal. Zapeknete na nezdíš závodě na příčas. Nevidíme. Smutně.
Běž do toho, běž do toho, hodím tři smyky. Já nevím, to tam dává balon. Pak je tam ještě takový to mid-clear, jakoby, možná, že to bude tohle. Protože clear bude asi úplně bez mraku, ne? Tady je nějaký sol. A tak ten grip je stejný, že jako vždycky. Jo. Tady můžeš nastavit právě klidně, kdyby si měl tmou všechno a grip tam necháš 100%. Tady vlastně špatně. Smoukáč měnil, ty si měnil, že?
tobě. Jo, ale to je sánky už. Jo, každý kolo minimálně. 0,7, 0,8 nahoru. Káčku ježdí. Tam dá příště jmenovku PowerPoint a na konci napíše, doufám, že se vám líbila moje prezentace. Malý.
Jo, no, sorry, já byl mutlo, to jsem na boxech, no. Taky. Děkuju. Tak jeď, svině, jeď. Tě pustím. Ne, dobrý. No, ještě dojdeš, svině, já se potřebuji. Já to vás nikdo nezakrpím. Já mám půl kola na desátýho. Už třikrát jsem vylítl v jedné zatáčce. V jednom kole. Jo, tak. V jednom kole, vole. Pneumatiky, vole. Chceš natankovat po cestě ještě, co? Zapomeň, že jedeš s tímhle autem. No, to si myslím, že zvíš. Podle mě ta trať je suprově udělaná. Nesmíš mít tuhle nedotáčovou svině, ale že jo? Nedotáčovou. Taky mi to včině nedotáčí, víte? No, přesně, já nevím. Já myslím, že nedotáčovou znamená to, že za to čemu na ten, tak to nic nedělá. Dal Ferrari do jiného hrníčku. Hele, to potkat s jiným hrníčkem pravidelně potkávám. Fakt jo.
Byli na cílovce, jo, když tak trošku. No, ty vás. Dobrý. Jsem myslel, že jdeš doleva, ty jo. Ne, já jsem tam viděl, ono asi trošku model toho Ferrari, víš, tak si nejel na ten Apex. Tam ty krásy jde doleva, ty. Dobrý, pěkně, děkuju. Tak jo, much better.
zvuky neposlouchá, nechce to vypadat. Jelení hovno. Thank you.
Teď jsem měl 29,7. Nevím, jestli tam je zafajfkovaný. Asi ne, myslím, že po startu už se nedá. Díky, pane. Jako jo, stejně jsme měli bodu s někým. Za nadávku, ty vole. Kruci prdel. To neznáte. Ne. Jaj. To jsem se takový vždycky ještě kvůli jedu. Čero, někdo tam je. Bacha, bacha. Jo. Do konce.
Dobře. Ne, máš nejrychlejší, je to fialový. A to jsem ještě skurvil tu poslední zadáčku trochu. Rozpadá place. Tu středovou konzoli, vole, se mi povolila, ne? Konec. No ještě nejsem. Ale můžeš tam počkat, až ten, kde první projede. Tak sednej, kurňa, zlepšení. Všechny vás pustím, vole, to, vole. Ty vole, to bych byl jako čtvrté, jo, to je hezký, jo. Sorry. Třetí, čtvrtý, bys to vole. Nevím, jestli bysme je předjeli, ale Vekr by byl sedmej, máli. A Smuky druhej. No a já si myslím, že si můžeme klidně dohodnout, že bychom tam mali odopsali čtvrtý nebo pátý. Myslím, že nikdo v tom problémí nebude. Pět kol dokonce. Proč to dělám v posledním kole? Proč to zkouším? Abych si, vole, zahřál gumy dobře, vole, mohl propadnout se o tři místa v posledním kole. Paráda. Jdeme. A ne, Batman už rebela nedohodí, ne. V tomhle díle nevyhraješ, kam. Jo, ještě tam počkejte. Hej, tak se spodně si dělám zavřu, já si nějak vůbec neviděl. Ne, dobrý, já už jsem myslel, že... Měli ty gumy, no, takových 6. Jeden poslední předtím. Takže nějakých 56. Tě poslední 10 kol bylo mazet. Mrdá, ty vole, to bych. Ale to mi v hlavě. Ty vole, jdu do sprchy hned, kurva. Až to je focený toxiku? Jo. Můžu teda zmizet? Jo, určitě. On to asi to naštěstí toto uchovává. On to ukáže ještě v menu, no. No, jasno. Prostě pokaždý. Ty krávo, za kolik jsem to jel, ty vole, ten čas. Balónek plus 50 kol. Jo. Honzík nejrychlejší kolo 29.37. No ale počkej, já jsem tam měl ještě jedno rychlejší a spundil jsem zatáčku. No jo, no, spundil, no. Svině 29.8 nakonec. Jo, ještě jsem to srazil. Smoky 29.9. A pak dva smyky.
vedro. Sledinko. To nikdo neví. To zná jen vítr a déšť a kytky kolem nás. Vždyť je v četnom fráňotek.